proč ty krásné okamžiky tak strašně rychle utečou. Další kategorii, ovšem v té nebudete hlasovat, je kategorie nejprodávanější deska. Samozřejmě i loňský rok se prodávalo a někdo prodal nejvíc. Tuto kategorii nám přijde vyhlásit zpěvačka, ale především kytaristka Lenka Filipová. Dobrý večer. Řekla jsem to dobře, jo. Řekla jsem, že kytaristka. No jasně. Tak je to dobrý. No jasně, hlavně. Dobrý večer. Lenko, vy patříte k osobnostem, který moc nechodí a když někam přijdou, tak má člověk tendenci vás opečovávat, starat se o vás. Tam se starali dobře o vás? Výborně. Máte veškerou péči. Absolutně, jsem spokojená. Děkuju, krásný večer. My čekáme, kdo už to minulý rok prodal nejvíc desek. Tak pozor, nejprodávanější deskou za rok 2009 se stává album v Lucerně Jarka Nohavici. Když zvedáš prst jako dirigentskou hůlku a i když tě to táhne tam na tebe a čas jinam na špatné věci. Lenko, musíte předat Anděla. Jarku, to je vaše místečko. Já bych chtěl z tohoto místa poděkovat vám všem, kteří si kupujete mé desky, kteří chodíte na mé koncerty, kteří posloucháte mé písně a písničky hrajete, protože vy jste tou nejpočetnější a nejdemokratičtější porotou. A vám všem tady v sále, kolegům a kolegyním, ale i vám, kteří se na mě díváte v této chvíli, přeju, abyste v této kategorii příští rok stáli tady vy místo mě. Díky. Nejprodávanější deska roku 2009, Jarek Nohavica. Veliká gratulace. Lenko, hluboké díky.